Zrcadlo, jo, až plichám. Windex. Vezmu tady bleach, neboli, jak se mu říká? Savo. Pořádně to smrdí. Vezmem štětku, houbičku, jedem zrcadlo. Pěkně na půlku. Ano, půlku. Nemáme čas, zbytek je čistá. Vršek je většinou čistý, spodek je od kartáčku. Nádhera. Hadřík, setřem to. Tak. Zkontrolujeme to. Jestli není někde nějaká šmouha. Dobrý. Zrcadlo hotový. Teď umývadlo. Zaschlou pastu většinou. Je to pasta. Pasta. Teďka vezmeme houbičkou všechny tady ty chlupy a prach. Okolo. Tak, hezky to vezmeme. Dáme to do umývadla, objedeme tady kohoutečky. Toto. A na závěr hezky vysušíme hadrou. Vyleštíme, aby se z toho nádherně blízkalo. Tak, nejdřív okolo. No. Teďka umývadlo. Tak, vítřek. Krásně vysušíme.